Dobrý den, moje jméno je Šárka Veselá, jsem daňový poradce, spolupracuji s daňově poradenskou společností BDO v České republice a již několik let se zaměřuji na oblast danění příjmu fyzických osob, zaměstnanců, podnikatelů, na oblast sociálního zabezpečení a zdravotního pojištění a hlavně taky na mezinárodní souvislosti tady těch oblastí. Pokud potřebujete zjistit, jaké povinnosti jako zaměstnavatel musíte splnit, pokud zaměstnáváte cizince, nebo se vás jako Zdové účetní ptá zaměstnanec nějaký zahraniční, jestli je daňovým rezidentem nebo daňovým nerezidentem, jak má vlastně správně vyplnit prohlášení poplatníka. Nejste si jistí u cizince, kam máte platit sociální zabezpečení a zdravotní pojištění, jestli ho přihlašovat v České republice nebo jestli se musíte třeba registrovat do zahraničí. Tak určitě tohle bude to, co se dozvíte v rámci tady toho dnešního online kurzu a budu ráda, když se na něj podíváte.